LSD is here and it's good. No, to já tady slyším, mě to vždycky trošku vyděsí, ale já tady slyším vlastně zvuky, co se ozývají nahoře, jakoby opatru, víš? A? Nic, no, smutné, žádná hlava. Ale mám pterodaktyla, tak se můžete podívat na pterodaktyla v akci. Good job! Wow, nádherná mlha, ano. Přesně ta mlha, kterou jsem si přál, jo, když jsem byl malej, když mi bylo 8 let, psal jsem Ježíškovi, tak jsem psal Ježíškovi, kurva, můžu tuhle tu mlhu, jen tak aspoň na chvilu. Ta modrá mlha vypadá trošku, zvláštně. By the way, nevím, jestli ano nebo ne, ale stihli jste teďkom Speedyho streamy, Speedy streamoval LSD, a to, co mě na tom hodně zaujalo, bylo to, že vlastně v jeho prvním dni nebo v prvních 10 dnech se mu staly věci, které se nám třeba na tomhle playthrough snad nestaly ani jednou. O můj bože, ten zvuk je příšerný, můžu se linknout? Please, let me die! Wow. Oops, my car crashed, but I had an antivirus. Oh, hele, máme tady střelce. Co když půjdu takhle přímo před ním? Oh, hello. Hello, boy. On je tady, počkejte, cože, on je uvnitř? A zároveň i venku. A tady, what? Co děláš tady? Tady má být taky střelec, o tom jsem nevěděl. Holy shit. Znáš hru Revolt? Jo, znám Revolt, je to hra, kterou jsem miloval jako malej, ale nikdy jsem se k ní nedostal, vždycky jsem ji hrál jenom u kámošů a vždycky to bylo jako takový, jakože já to chci domů, jak se ta hra jmenuje? Revolt. A během 5 minut jsem to zapomněl. Slyším dunění. Slyšíte ho taky? Bude takový basy. Je tady snad někde nějaký technoklub? Jako všichni v chatu cákají z toho, že si pamatují Revolt. A nevím, jestli je dobrý nápad to zpívat. Myslím si, že byste umřeli. What? Co si to myslíš? Co? Ty hlupáku. Pamatuju si to, že jsem byl jednou u nějakých známých mojich rodičů a měli dva syny a s těma dvouma synama jsme hráli nějakou závodní hru, nějakou rally hru. A oni měli volant a pedály. Problém byl, že byli malí. My jsme byli malí, to znamená, že ani jeden z nás nedokázal hrát hru, řídit volantem a zároveň mačkat pedály. To znamená, že jsme to řešili tak, že vždycky jeden člověk šel dolů pod stůl a mačkal pedály. To znamená, že se museli dva lidi korigovat. Vlastně jeden nad stolem a jeden pod stolem. Já jsem byl takový trošku čurák, já si to uvědomuji, ok, já jsem byl kokot. Snažil jsem se sabotovat takhle hru jednomu z těch kluků, oni byli bratři, já myslím dvojčata, nejsem si jistý. Sabotoval jsem mu hru, on se strašně naštval, myslím si, že mě uhodil, odběhnul, brečel za svýma rodičema. A pokračovali jsme ve hraní s tím jeho bratrem. Přičemž on mi poděkoval za to, že jsem ho poslal do prdele, protože ho prej nemá rád. Oh, memories. Tak co myslíte, objevíme oběšence? Holy shit! Ano, my jsme je našli. Hello boys. A tohle to bylo hodně, hodně downer. Only 80s kids remember komunismus. Co je to tam? A jo, to je to molo, nebo taková ta... ahoj! Dlouho jsme se neviděli. Moc si mi chyběl. Holy shit, tamhle je vrah. Vysereme se na Grimmena a jdeme za vrahem. Ten mě zajímá víc. Podívejte se, jak se to užívá. To je úplně takový, jako kdyby to bylo strašně každodenní, takový jako... Ach jo, zase jdu do práce, budu muset 12 hodin kopat do mrtvoly. Mně se líbí, jak se teď kompletně chat proměnil jenom prostě v... Já jsem hrál Revolt, když mě bylo 5 let. Moc mě to bavilo. Tohle tu část úplně nenávidím už jenom kvůli tomu, že tady, když chodíte, tak to zní jako, když vám dlouhé 10-centimetrové jehly vyjíždí do uší. Ho! Ho! Ahoj! Mám pocit, že teda přes kosmonauta se nemůžeme linknout, protože viděli jste, že se spawnul přímo nad náma, přesně na tom místě, kam už se nedostanete. Zapíšu si to do deníčku. Fuuu! Ale no tak, ne, já jsem se chtěl rozutéknout nad vodu, abych se mohl linknout a on se tam zrovna objevil Greyman. Suck my cock. O. Okej. O, to nebyl úplně záměr upřímně, to byl spíš omyl. Může mi někdo vysvětlit, co to je? Samozřejmě. Zezadu to vypadalo jako ponorka a zepředu to už... nevypadá jako ponorka.
tady naše oblíbené ruské kolo. Mně se líbí ta textura, co to má ve středu, jenom tak ten šroub, takový jako... Takový flus LSD. Psycho slunce. Neoblíbené slunce. Tohoto slunce ode mě dostane... 8,5 z 10. Dlouho jsem si nevěděl rady se svým životem. Byl jsem zmatený. Až jednoho dne jsem objevil psychoslunce. Je to tak jednoduché, až bych se z toho podřezal. Nebudu radši moc utíkat, já vím, nevyplatí se to. Hele, tamhle zase, no, náš oblíbený. Kopavý člověk. Ah, jak si to užíváš, jak jde život? Jak se kope do mrtvoli, co myslíš? Já to znám, je to makačka. Nevím, jestli jsem z toho nadšený. O, nejsem z toho nadšený. Vůbec ne, ahoj. Tohle jsou opravdu takový ty ufa, takový ty sosery, jo, ty talíře. Jako z 50. z hororu z 50. let, nebo tak nějak. A konec snu. Takže jo, tohle bude asi LSD pro dnešek. Takže jo, děkuju vám za sledování, uvidíme se příště, nebo u příštího LSD.